Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je poslanec SPD, vám již velmi dobře známý Jiří Kobza. Jiří, vítej a vítám tě u nás po nějakém čase na vlnách Studia Beta Svobodného rádia a přeji dobrý večer. Dobrý večer tobě, Vladimíre, a samozřejmě všem posluchačům a děkuji za pozvání, protože u vás je to vždycky příjemné, přátelské a věcné a nikdo na mě nekřičí, což je docela příjemný. Jirko, když jsme tady byli posledně, když jsme si povídali, tak to bylo po době, kdyby probíhaly ty konference o kandidátech do Evropského parlamentu a ty jsi tady prohlásil, že tě pražská organizace nominovala jako kandidáta do voleb do Evropského parlamentu. Byly zveřejněny první tři, to znamená první je pan Petr Mach, druhý Ivan David, třetí je paní Majerová a další zatím nebyly zveřejněny. Já jsem tady měl v úterý, myslím, Tomia Okamuru a tak jsem se ho na to ptal a on říkal, že ty kandidátky už jsou celé, jenže nestihli odsouhlasit, takže nevíme, proto se tě ptám. Jak dopadla ta tvá nominace na kandidaturu do Evropského parlamentu? No, já si musím přiznat, že já nevím. Já fakt nevím, ale já prostě k tomu nemám informace, protože se mnou nikdo nebaví a netuším vůbec, co bude, jak bude teď v tento moment. To ti říkám naprosto otevřeně a upřímně. Jak se s tebou nikdo nebaví? O této záležitosti nebo všeobecně? Ne, o této záležitosti. Tak nevím. Já vím taky, že jsme se o tom bavili, že se tam někde v těch stanovách nebo v nějakých podmínkách objevilo, že nebudou kandidovat poslanci. O tom si taky prostě hovořil. To bylo přání Tomia, nevím, jestli celého předsednictva, aby mu zůstal prostě kompaktní, zkušený poslanecký klub, aby mu poslanci neutekli do parlamentu evropského. Ale já se přiznám, že to je věc, který zase tak úplně nerozumím a taky nemám všechny informace, tak nemůžu nějak objektivně soudit, protože z mého pohledu to vypadá tak, že vlastně tam má zkušenosti Ivan David, který tam vlastně jeden termín odseděl v tom parlamentu evropským a druhý, kdo má zkušenosti z evropských struktur, jsem já vlastně, protože jsem v minulém období 4 roky jezdil do plenárního zasedání Rady Evropy. Ano, to si říkal. A to je takovej ten celek, který vytváří ty naprosto nesmyslný, šílený deklarace, který potom posílá do Evropské komise a tato posílá do Evropského parlamentu ke schválení někdy. V rámci objektivity ještě musíme říct, že zkušenosti s Evropským parlamentem má i Petr Mach, protože tam taky byl. To je pravda, ano. Ten tam byl 2,5 roku a jeden z mála, a to má u mě tedy klobouk dolů, když šel do českých sněmovních voleb, tak se vzdal mandátu evropského poslance. Tehdy si mě hodně získal, to je popravdě řečeno. Takže tuhle tu informaci nevíme, Tomio říkal, že to ještě neví, měli to oznámit do konce ledna, máme 15. února, polovina února, pořád nic nevíme. Bylo to prý tím, že se klub, toho vedení nemohlo sejít kvůli tomu, že seděli pořád ve sněmovně, že se tam teďka byl nějaký masakr. Takže jdeme k té sněmovně, protože tam seš a tam ty informace máš. Já jsem se dočetl, Jiří, že pěti demolice chystá, vykřikovala už to Pekarová delší dobu, chystá přijmout nový jednací řád sněmovny, což má formu v podstatě jakoby účinnost zákona, tak, aby v podstatě opozici, tedy SPD a ANO, prakticky znemožnila jakoukoliv činnost, včetně obstrukcí. Víš o tom, bylo to projednáváno, nebo co o tom víš? Na plénum zatím nic nebylo, na plénum nic nepřišlo a vím, že o tom povídala něco taky Černochová. Ano, taky. Ministryně války. A jako je to docela zábavný, protože když si uvědomíš, že oni za rok a půl vlastně necelý můžou ty volby prohrát, že jo, tak se to potom všechno otočí proti nim. Protože oni potom nebudou moct nějakým způsobem bránit koalici
ať už ní bude kdokoliv prostě prosazovat si svůj program. Jiří. Že mně to přijde takový jako strašně jako dětinský. Já se obávám, nebo obávám, domnívám, že oni si myslí, že tím, že prosadí tu korespondenční volbu, to je moje otázka další, jestli už je to odsouhlasený, nebo jestli ještě to není odsouhlasený, takže ta korespondenční volba jim pomůže vyhrát volbu, jak to prohlásila paní Pekarová někde v televizi s tou nějakou moderátorkou. Na otázku máte nízký preference, jak můžete říct, že vyhrajete volby. No vyhrajeme je korespondenční volbou. No tím prostě řekla, že budou falšovat volby. Tak jak to vlastně s tou korespondenční volbou je? No prosím tě, tady je zapotřebí chápat jednu věc, že ta korespondenční volba sama o sobě, pokud by se měla týkat jenom českých občanů v zahraničí a zdůrazňuji to občanství, tak v podstatě zas takovej vliv nemá, protože to se může týkat, já nevím, 50 tisíc lidí, kdyby volili úplně všichni. Jenomže paralelně tady s touto novelou jde novela zákona o státním občanství, podle které by každý, kdo má do čtvrtého kolena nějakého českého předka, československého předka, měl mít nárok i na základě nějakého prohlášení. Měl mít nárok to občanství získat. Jo? Takže tím pádem my jsme to počítali s Tomášem, když jsme počítali 1,6 dítěte na ženu, jak je průměr teď, tak nám vyšel asi milion lidí, že by to bylo za ty 4 generace. A další podvod. Jde teda o to, že vlastně to jsou lidi, kteří tady nežijí, neumí česky, nezajímá je Česko jako takový a oni by buď měli rozhodovat o tom, jak tady budeme žít my, to je jedna věc, anebo druhá věc je, že za nima přijde nějaká neziskovka, oběhne je a řekne, hele, máte volební právo, jestli chcete, tak tady mi to podepište, já to za vás odvolím. Jo? A oni vlastně ty jejich hlasy vygenerují pro tu správnou partaj. No jasně. Aby tady mohla. A co se týče toho korespondenčního hlasování, tak to je vyloženě protiústavní záležitost, protože hlasování má být tajné. Jo? A má to být tajné v tom smyslu, že prostě ten hlasující jde a před komisí hodí tu svoji obálku do urny. Ano. Jo? To znamená, že ta komise ví, kdo volil, ale neví, koho volil. Ale ví, že to tam hodil. Ano. A když budeš volit korespondenčně, tak to dáš na poštu, dáš to do jedné obálky, pak dáš ten identifikátor, celý to dáš do druhé obálky a dáš to na poštu a v ten moment nad tím ztrácíš kontrolu. Ano, ano. Do té doby, než to dorazí zase na nějakou tu volební komisi. Jo. A já jsem říkal, jako dobře, ale máte třeba certifikovaný lepidlo na těch obálkách? Jako jsou certifikovaný ty obálky, jakože jsou zapečetěný, že se nedají otevřít. Tak na mě koukají prostě, jak kdybych mluvil turecky, protože to je přesně to, o co jde. Že jo, v Americe, když byly poslední volby korespondenční, tak tam byly záběry v televizích o tom, jak se pošťáci chlubili, jak vyplňovali ty lístky prostě za lidi, kteří tam přišli a neviděli na to, neuměli to udělat, jo, prostě házeli to za ně do těch schránek a takový. Takže tam je obrovský prostor pro jakoukoliv manipulaci. Já jsem si tady už udělal rádiu legraci z toho, že pokud se ta korespondenční volba přijme, tak rázem ze zahraničí přijde tolik hlasů, že bude Česká republika mít 20 milionů obyvatel. Ano, jak již jeden člověk mi napsal na Facebook, největší stranda bude, až budou hlasovat veteráni z občanské války americký. Že? A to se stalo právě v amerických prezidentských volbách posledních. No. Ano, já to vím, já se pamatuju. No. Takže zatím to teda, ta korespondenční volba je v jednání. Ještě to neprošlo, prošlo to myslím dvěma čteníma, teď to půjde do třetího. Ale oni mají 108, že jo, protože lidi si je zvolili. Uvědomuješ se, Vladimíre, že to je vlastně od 50. let poprvně, kdy jedna parta má absolutní moc v tom státě. Já si to uvědomuju. A nejenom to, že má tu absolutní moc, ale oni mají i ten argument, když lidi to takhle chtějí, jinak by nás nezvolili. Jo? Když byla možnost vyměnit třetinu senátu, tak lidi navolili zase zpátky ty samý, co tam byli. Zvolili si komunistického prezidenta, rozvědčíka, že jo? Tahle vláda už si tam nasázela do ústavního soudu svoje lidi. Jo? Média jim jdou na ruku a kdyby nešli, tak tady mají já nevím, 100 000 neziskovek a všelakých trolích farem, které okamžitě slouží jako nátlakový organizace. Jo? Takže
oni mají prostě tenhle ten argument, říkají, když to lidi chtějí takhle, jinak by nás nevolili. Je to jo? Pravda, lidi si to tak zvolili. Ale to je přesně to, o čem jsme se bavili před volbama, že prostě to je ten milion zahozených hlasů, který prostě teďko krvavě budeme splácet ještě hodně dlouho. Jirko, co by mě ještě zajímalo, já jsem se dočetl v mainstreamu, bylo to na novinkách.cz, že to trestní oznámení, které na tebe podala rektorka, nevím, jak se jmenuje, ta Králíčková, filozofické fakulty. Ne, to byla rektorka z Univerzity Karlovy, Králíčková. Jo, aha, takže z Univerzity Karlovy celý. Tak já jsem vám myslel, že to byla z filozofické fakulty, tak to bylo kompletně. Takže policie odložila. Že, a bylo tam napsáno, že odůvodnili, že nebyla naplněna skutková podstata trestného činu. Jenom upozorním, ty jsi napsal článek na svůj Facebook, který se zvedl samozřejmě veliký poprask. Já s tím článkem 100% souhlasil a souhlasím, kde jsi napsal, že ta tragédie 21. prosince je také výsledkem inkluzivního školství a systému školského vzdělávání. No, já jsem tam hlavně položil celou řadu otázek. Ano. A fakt je ten, že už to zkoušeli na vrchního státního zástupce doktora Stříže v otázkách Václava Moravce někdy kolem 7. ledna. A ten právě taky říkal, jako když se ho ptali, není to trestný čin, on říkal, tam žádnou skutkovou podstatu trestného činu nevidím. A pak tam byl ještě nějaký druhý právník, který říkal, že taky máme tady svobodu slova. A ta je chráněná ústavou, takže jako musíme to brát tady z toho důvodu. No, no takže jako takový paradox je, že zatímco na jednu stranu bylo na České televizi oznámeno mluvčím české policie, že to odkládají, že jo, tak mě asi za tři dny na to, ne, za tři týdny, na to mě přišlo pozvání, abych šel dát vysvětlení, co jsem tím teda jako myslel na policii. Jo? Takže zřejmě to pořád ještě běží, ale a je, že to je podezření, že jsem, moment, já to přečtu, šíření poplašné zprávy a podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo komezování jejich práv a svobod. Čím? To já netuším, třeba mi to tam řeknou. No tak, ono... Ale pochop jednu věc, ona jim teče do bod a lidi jako já jsou jim hodně nepříjemní, takže prostě oni se mě snaží umlčet. Protože od té doby, co jsem to zveřejnil na tom Facebooku a bylo to tam asi dva dny, protože pak se na mě snesla taková vlna nadávek a výhrůžek, že ta diskuze, kterou jsem od toho očekával, prostě ta byla nemožná, tak jsem to smazal. Ano, já vím. A od té doby vlastně ty trolí farmy a různý aktivisti a bulvár veřejnoprávní mě prostě stíhají a pronásledujou a prostě nadávají mě pořád každý ráno. A když se podívám tady na Facebook, tak je tam prostě smršť nadávek. A víš, co je zajímavý, Vladimíre? Tam nikdo nenapadá to, co jsem napsal. Oni napadají mě osobně. Ano. Jako kobza tebe linčovat už bylo pozdě, nebo něco takového. Ale to je všechno. Jo? On nenapíše jako tady, nemáš tady v tom pravdu, nebo máš tady v tom pravdu, nebo prostě, že by prostě jako řekl nějakou diskuzi, nebo ne. To je prostě rovnou osobní útok. A taky je paradox v tom, že v drtivé většině jsou to prázdné profily. Jo, to znamená, je to buď to umělá inteligence, nebo je to nějaký trolí farma. Jo, protože zase na druhou stranu lidi, kteří mě píšou, že s tím souhlasí takhle, že to je nutný vyšetřit, že je nutný znát do hloubky ty problémy, které tam jsou, i ty příčiny, proč vlastně ten kluk to udělal, proč vlastně myslel tak, jak myslel, že jo, kde se to vzalo, tak to už jsou potom jako skuteční lidi. Ano. Ale jak říkám, je to prostě trvá to už dva měsíce, je to fakt únavný. A samozřejmě oni jako hledají cokoliv, abych řekl, hyeny cítí krev. Jo. Tak ono, co se týče toho
té svobody slova garantované ústavou a listinou práv a svobod, tak o tom si myslím v České republice svý z vlastní zkušenosti. Jo, jako to říkal Mobutu, viď? Že garantuje svobodu projevu, ale negarantuje svobodu po projevu. Po projevu, ano. Takže to jsou jenom v současném neprávním státě, jsou to jenom floskule. Ale co by mě zajímalo, a čím si mě naštval, abych se přiznal, že jsi se omlouval. Já jsem si tehdy, když jsem to četl, že jsi se omlouval, tak jsem si říkal, doprčit se práce, za co se ten Jirka omlouvá. On nikoho nenapad, on napsal svůj názor, ten snad ještě smí jako poslanec, ústavní činitel. Tak... No, jak vidíš, tak nesmí, no. Jo, ale proč se omlouval teda? Prosím tě, já jsem se omlouval těm, kterých se to mohlo nějakým způsobem v té rozjitřené době dotknout nějakým způsobem. On je taky paradox, ale že mě nenapsal žádnej z těch rodičů, jejichž děti tam byly, ano. Nebo jejichž děti byly zraněný nebo zabitý. Ano, ano. Nikdo z nich mi jako začal nadávat, že jsem se ptal, proč se to stalo. Jo? Takže to bylo z toho důvodu a tu omluvu si přečti důkladně, protože uvidíš vlastně, o co tam šlo. Já jsem se neomlouval za to, co jsem řekl. Já jsem se omlouval těm, kterých se to mohlo dotknout, protože ta doba byla opravdu jako rozjitřená. Ano, ano, já vím, ale... Ale samozřejmě tím jsem nemyslel všechny ty piráty a troly a aktivisty, kteří mě potom tam nadávali. Že? Protože okamžitě... Ale samozřejmě zase mě psali, jak jsem zbabělej a nevím co všechno. Jo, protože... No právě, já jsem okamžitě četl v mainstreamu, že si se tou omluvou snažil ze strachu, aby na tebe nebylo podané trestní oznámení. A já, když jsem si to četl, tak jsem říkal, Ježíši Kriste, to trestní oznámení na něj stejně dají. Já osobně, a řekl jsem to i tady v rádiu, bych se neomluvil. Já teda ne, na svoji povahu. Protože ty si ani nenapadnul, podle mého názoru, možná se pletu, nenapadnul ani ty pozůstalí těch dětí nebo těch mladých lidí, co tam zabili. Já jsem nenapadnul vůbec nikoho právě naopak, já jsem na jejich straně. No přesně tak. Já mám malý děti a já prostě udělám všechno, aby oni tohle nemuseli zažít. No přesně tak. Je to stejně všechno podivný, Jirko. Máme pomalu 2 měsíce od té události. No. Čin je jasný, pachatel je jasný, za druhé, ale, za třetí je mrtvý. Stíhají mě, jako kdybych tam střílel já. No, ale nic nevidíme o pohnutkách. Do dnešní doby se nebyl zveřejněn ty pohnutky. To je to nejdůležitější, co bychom měli vědět, proč se takhle inteligentně nadaný kluk najednou zvetnul. Nevíme ani, co napsal v tom údajném, já už dneska říkám údajném přiznání, nebo já nevím, jak bych to nazval. Nevíme nic. Ale Vladimíre, já jsem narazil potom teda na Netflixu na velmi zajímavý dokument, který se jmenuje Obyčejní chlapi. A je to dokument, který rozebírá obyčejný Němce, ze kterých za druhý světový války dělali členy těch Sonderkommando, nebo Sonderabteilungů, kteří tam vraždili prostě Židy po tisících, ale takovým způsobem, že on prostě ráno šel na směnu, povraždil stovku lidí, mužů, žen, dětí, pak si šel dát oběd, dal si kafe a šel na odpolední šichtu znova to opakovat. No. A tam rozebírali právě, jakým způsobem vlastně dokázali ty lidi zpracovat, aby tohle dělali. Protože to normální člověk nemůže dělat. Ano. No a zjistilo se, aspoň podle toho dokumentu, zjistilo se, že prostě ty velitelé těch oddílů, že to byli vysoce kultivovaní a vzdělaní lidé s akademickými tituly, někdy i se dvěma. Jo? A že vlastně ta indoktrinace tím nacismem a především toho rozdělení na my a oni proběhla právě na univerzitách, od jejich profesorů. Jo. Jo? A skutečně jako doporučuju, jmenuje se to Obyčejní chlapi na Netflixu, podívejte se na to, stojí to za to, protože tam jako opravdu naprosto objektivně rozebírají celou tu psychologii toho rozdělování společnosti na my, ti lepší, a vy, nebo oni, podlí. Ten povl. Ano. Jo? Yes. Übermensch a Untermensch. Ano, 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 ano. Je to všechno podivné. Já jsem tady měl Martina Pecinu a on říkal jednu věc, že nechápe, a to už je měsíc zpátky,
co jim tak dlouho trvá na tom, aby vydali nějaké konečné rezumé. Navíc ta policie, to, co zatím vydala, ty tiskovky byly zmatečné, takže já nevím, proč s tím tak dlouho váhají. A navíc jsem se dočetl, že poslanec Richter z ANO inicioval, tedy to rozvířil, protože tam málem přišla o život jeho dcera. Do dneška se z toho nemůže pořádně zpamatovat. No, to byla těžce zraněná. Ano, ne? Ano. A iniciovali ANO, že by se měla vytvořit sněmovní vyšetřovací komise. A já se ptám, zdali SPD tuto snahu ANO podpoří a zdali tam do toho bude do té komise nominovat nějakého svého zástupce. No, to já doufám, že ano, protože já určitě bych měl zájem v té komisi být. Právě proto o tom hovořím. Já mám na co se ptát, protože zatím tyto otázky, kromě mě, jak jsem si všimnul, tak nebyly ve veřejném prostoru zvednutý. A ta zpráva, kterou dostal parlament, ta byla z větší části začerněná. Ano, já vím, z 55 stran tam bylo začerněno, že zůstalo 17 stran textu jenom, z 55. No. To je výsměch ústavodárnému shromáždění. Což je nehoráznost. Ano, protože podle ústavy České republiky je nejvyšším orgánem samosprávy České republiky poslanecká sněmovna a senát. Tam vůbec o policii není. Nejvyšší státní zástupce prohlásil doktor Stříž, že to vyšetřování může trvat ještě tak 8 měsíců. Co chtějí vyšetřovat? Já nevím, řekl to on. Každopádně by nastala otázka, zdali v tomhletom neprávním státě by ta komise se vůbec měla dostat ke všem materiálům. Já jsem se ptal Radka Kotena soukromně, ne tady v rádiu, zdali oni požadovali tu nezačerněnou zprávu a on řekl, že se s nima vůbec nikdo nebavil. Fakticky, tak on to řekl teda jinak, že jo, ale to já to takhle... No, to je bezpečnostní výbor, že jo, ve kterém já nejsem, takže... A ti by to měli mít vlastně aspoň v nějakém režimu, by to měli vidět. A oni tvrdějí taky, teďka mi řekni ještě jednu věc, z logiky věci vyplývající. Oni tvrdí, že to není uzavřené, tudíž, že nemohou informovat. Co na tom může být tak tajného na tom vyšetřování? Teď je to všechno jasné. Prosím tě, identity těch postižených lidí, identity těch studentů, identity profesorů a takový, že jo. Oni jsou teďko vyplašený, protože když ústavní soud vlastně zamítnul ten návrh vlastně na ten zákon o valorizaci penzí, že jo, tak si předseda Baxa stěžoval, že prostě kolik dostává výhrůžek a nadávek a takovýho, tak zřejmě z toho důvodu se bojí, aby to třeba nezačalo chodit někomu jinému, nevím. Jirko, tam přece nemusí být jediné jméno profesora, já nevím, co je toho. A navíc, kdyby se zeptali těch pozůstalých, zdali si přejí, aby bylo zveřejněno, protože některá jména byla zveřejněna po souhlasu těch rodičů pozůstalých, ano. Tak já osobně, teda já bych to nevím, jak bych přežil, kdyby mi někdo zabil takhle malý dítě, ale kdyby už se to, nedej bože, stalo, tak já bych chtěl, aby bylo zveřejněno to jméno jako memento těm ostatním. Ano, já taky, protože tím jménem vlastně z té statistiky děláš člověka. Ano, přesně tak. A ti mrtví si to zasloužili. Bez pochyby. Takový seznam jsem nečetl. Nikde. Já taky ne, ani jsem o něm neslyšel. A když jsem se tam dočetl ty útržky, tak je to je moje otázka další, Jirko, co na to říkáš? Je zajímavé, že kromě jednoho kluka obětí, který spadnul z té balustrády a zabil se, tak všechny ty oběti, které tam byly popsány občas, byly děvčata. Nebyl i tady nějaký motiv? Prosím tě, já nevím. Opravdu nevím. Je to divný všechno. Protože slyšel jsem, že on se do té třídy, kde se učili vlastně ty dívky znakovou řeč, pro hluchoněmí, protože měli být jako tlumočníci,
Že se tam dokonce vrátil dvakrát. Dvakrát, ano, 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 to jsem taky četl. Dvakrát se vrátil a střílel, takže netuším, opravdu nemám informace a proto chci právě, aby se to vyšetřilo, aby se vyšetřil motiv, aby se vyšetřila ta psychologie zatím, protože jako tohle nedělá normální člověk, to musel být člověk, který byl jako šílený nenávistí. No, já si to nedovedu představit, ale takhle, ty jsi tam říkal teďka před chvílí o tom, jak opravdu fundovaní a vynikajícně vzdělaní lidé motivovali ty lidi, aby se potom chovali jako hůřné zvířata v těch zonderkomandech. Ale já jsem v jiném materiálu se četl, že většina těchto vojáků byla pod vlivem už tehdy pervitinu. Oni jim dávali programově. Ty útoční, ty frontové jednotky. Ale ne, i tihle ty. Tihle ne, tihle dostávali alkohol maximálně. Nehrá. Aspoň podle toho, co tam psali. Jo. Psali jako... Já jsem četl zase, že když dělali ten masakr tehdy v tom Bělorusku, tyhle ty sonderkomanda, takže byli zdrogovaní. Ale já jsem se díval na záběry z útoku Hamasu na ten jižní Izrael. No, to je další téma. Jakým způsobem se ti útočníci pohybovali. Ty skutečně se pohybovali jako blesk, tam tak jako opravdu. Jsem říkal, když jsem to viděl, jsem říkal, ty musí být naspeedovaný. Takže taky normální člověk by nemohl dělat to, co oni tam dělali, kdyby nebyl úplně světej. Takže Bůh ví, co jim dali, ale ty drogy vlastně do značné míry pervity Němci používali pro ty frontový vojáky, aby vydrželi 3 dny útočit a nespat. Jo. Řidiči tanků a takových prostě. Jo. Piloti letadel tohle to měli. Tak, no, ale že by to měli tyhle zonderkomanda, to ne, ty právě naopak, ty jeli na ty indoktrinaci, co bylo zajímavé, jako velmi, že kdo nechtěl, tak nemusel. Že to nebylo jak, že když to nebudeš dělat, tak tě zastřelej nebo něco takového. Ne, když to nechceš dělat, tak odejdi. Vrátíme se do současnosti. Ve sněmovně, už jsme o tom mluvili, byl podepsaný ten migrační zákon a ty si hovořil o tom, že chtějí udělat ten zákon o občanství. Bylo to už předáno nebo už se to projednávalo? Není to zase protiústavní? Že tahle pětidemolice si dělá protiústavní věci jak na běžícím pásu. No. A prosím tě, migrační pakt je vlastně pakt Evropské unie, který na rozdíl od kvót mluví o takzvaném přesídlování, resettlement nebo umsiedlung. A vychází z toho, že země, které jsou příliš přetížené migrací, tak mají ty migranty přesídlovat do zemí, které touto migrací zase tak přetíženy nejsou. Jmenovitě se tam mluví o střední Evropě. Ano, ano, já vím. Ale já samozřejmě proti tomu protestuju, protože říkám, že je jasné, že ty státy se nebudou zbavovat řemeslníků a lidí, kteří chodí do práce a lidí, kteří něco umějí. Ty se budou zbavovat těch, kteří nechtějí a kterých se zbavit nemůžou jinak. Jo? Protože nejsou schopni je repatriovat. Všelijaký prostě zloděje, dílery drog, násilníky, lidi, kteří nemají identitu a kteří prostě tam přežívají na takzvaný ten zákon o strpění, tak se budou zbavovat těchhle z těch. To znamená, že každý rok my bychom měli k nám dostat 30 tisíc vlastně takovýchhle vybraných existencí. Vyvrhel. Zatím údajně máme na to výjimku, protože jsme tady zavalení emigrací z Ukrajiny, ale ty hranice jsou otevřený. A každý ví, že z 920 eury se žije daleko líp v Čechách než v Německu. Ano. Jinak já jsem, Jirko, četl někde, nevím kde, ale na mainstreamu, že na počet obyvatel má Česká republika na počet obyvatel v poměru nejvíc ukrajinských emigrantů nebo imigrantů z celé Evropy. U nás jich je na počet obyvatel nejvíc. No tak máme tady něco přes milion cizinců, o kterých se ví. Což znamená, že je tady 11%
cizinců, což na takhle malý národ, jako jsme my, je strašně moc. Ano, je to nebezpečné. Když si uvědom, že každý desátý, koho potkáš, je cizinec. Mm-hmm. A ta další věc, co říkáš na pana Stanjuru, který nedávno prohlásil, že ti z těch ukrajinských utečenců, a to říkám podle vládní retoriky, já tomu říkám, že jsou to ekonomiční utečenci, ne váleční, tak že by měl, pokud nemůže sehnat práci a nepracuje, a pracuje jich jenom 18% z těch nově přišetřích, ne z těch, co tady dělají už léta, pracují ve stavebnictví, ale ty, co přišli teď, tak jich pracuje jenom 18% a ponejvíce to jsou ženy v různých pomocných pracech. Takže ti ostatní by měli dostávat stejné dávky sociální jako čeští občané. No já, když jsem to četl, co na to říkáš? Čeští občané třeba pracovali, pak se dostali do nějakých problémů, ale pracovali tady, odevzdávali tady pro ten stát nějaké daně, odevzdávali tady nějakou práci. Tihle ti neudělali vůbec nic a mají mít stejný peníze. Vladimíre, já jsem měl minulý pátek, nebo kdy to bylo, se podívám, vydrž. Jo, minulý pátek v 11 hodin 9. to bylo, jsem měl ve zpravodajství České televize rozhovor, kterého se účastnil i předseda zahraničního výboru za TOP 09 Ženíšek na téma pomoc Ukrajině. Ano. Jo, kde hlavní otázka byla, že šéfové států Evropské unie odsouhlasili těch 50 miliard eur další pomoci Ukrajině, a co jako na to říkám, jak chápu tohle poselství, když říkáme my jako SPD, že by se mělo přestat válčit a začít jednat. Já jsem jim na to řekl, že to chápu, jako když to je v momentě, kdy se půlka Evropy prostě bouří, zemědělci se bouří proti zemědělské politice, bouří se proti bezcelním dovozům substandardní produkce vlastně z Ukrajiny, která byla vypěstovaná daleko levnějc, protože nemusí odpovídat těm požadavkům na chemikálie, na hnojení, prostě, jo, na uskladňování a všechno. A oni to teď dováží a v podstatě bourají ceny produktů našich zemědělců, jo, kteří se proti tomu bouří. Já jsem říkal, že to chápu jako poselství těch šéfů, těch států, že prostě na jejich občané, že jim nezáleží. Mm-hmm. Potom samozřejmě jako se do mě pustili, protože říkal, no ale my musíme pomáhat, protože musíme jim dávat víc zbraní. Já jsem říkal, akorát obchodujete s cizí krví. Už 2 roky s veškerou pomocí západní Evropy a Spojených států Ukrajina není schopná ty Rusy ani vytlačit. Tak když to k ničemu nevede, no tak prostě se má začít jednat. No a to, jako jim máme nechat to území? Jsem říkal, je jenom otázka, kolik lidí do té doby, než to pochopíte, musí umřít. Mm-hmm. Jo. Že vlastně čím víc pomoci tam půjde, čím víc zbraní a munice tam půjde, tím víc Ukrajinců umře. Jenom Ukrajinců, já jsem si přečetl. No dobře, tak bavili jsme se o Ukrajincích. Že většina dobrovolníků, kteří přišli na Ukrajinu, jsou už padlí, tedy že jsou mrtví. To je, panečku, dobrodružství jít do války. Já se divím všem. Válka, Vladimír, já jsem byl ve válce půl roku, jsem tě jako civilista. Válka není žádný dobrodružství. No právě. Válka je v obrovský utrpení. Ano. V obrovský dlouhodobý utrpení. Hluboký rány, které se léčí generace, než to prostě z té psychiky těch lidí dojde. No a tady je přesně vidět, že prostě od toho 45. tady žádná válka nebyla, ty lidi úplně zblbli, zapomněli na to, nejsou schopní si to uvědomit, že to není střílečka na počítači, ale když letí kulka, tak mu urve půlku ruky a to už mu nikdo zpátky nepřišije. Že to není jako, že prostě zapne, vypne a je znova jako silnej a bojeschopnej. Já jsem ty rozumíš, já jsem zažil konec války Irák-Irán. Mm-hmm. Jo. 7 let se tam honili okolo ostrova Fao, 20 kilometrů na východ, 25 na západ, zase zpátky. Jo. Vždycky, když někdo začal prohrávat, tak ti ostatní jako ze západu, z různých dalších zemí, prostě jim pomohli informacema, satelitníma snímkama, zbraněma a tak dále. Ano, ano. Jo. 1,5 milionu mrtvejch. Umíš si to představit? To je celá Praha. Ano. Plus předměst do posledního půlce. No, rozumím. A nakonec jim stejně nezbylo nic jiného, než si sednout a začít jednat. Jo? I když to jednání probíhalo tak,
že prostě v jednom baráku na konci jednoho koridoru byla kancelář, kde seděla irácká delegace, na druhém konci seděla iránská delegace a teď mezi nimi běhali ti prostředníci prostě a přenášeli jim ty vzkazy. Hmm. Protože oni odmítli se setkat tváří v tvář. Jasně, no je to. Ale já to říkám z toho důvodu takhle ze široka, protože všechny války prostě dřív či později skončí u toho jednacího stolu. A je jenom otázka, kolik lidí do té doby musí umřít. Přesně nechat tak. Se zmrzačit. Ano, ano. Kolik vdov, kolik mrzáků, kolik sirotků, kolik rozbitých živností, rozbitých baráků, jo, prostě zničených oblastí, zaminovaných, jo, prostě otrávených z těch chemikálí, z těch výbušnin, jo, ochuzeným uranem a podobně, že jo. Kolik toho ještě musí být. Já jsem na to měl takovou teorii, někde jsem to napsal dokonce i, že si myslím, že prostě válka skončí, až když banky, které ji financujou, dojdou k závěru, že už je lepší začít financovat rekonstrukci té země, kterou nechali zničit, než pokračovat v tom ničení. A čím víc o tom přemýšlím, tím víc si myslím, že tak to je. Jdeme na další téma, Jirko, co na to říkáš? Já jsem viděl video, ve kterém hovořil nějaký bysi šéf ČEZu nebo nějaký vysoký představitel v televizi, kde se bavili o tom, proč máme tak jednu z nejdražších nebo nejdražší elektřinu v Evropě. A on, ten člověk, já nevím, jestli se jmenoval Míl, ale možná se pletu. Ano, Míl. Tak on prohlásil, že ČEZ vládě nabízel, že bude dodávat elektřinu za české ceny přímo vládě, nikoli přes tu lipskou burzu. A on tam jasně řekl, to video mám schované, takže to vláda odmítla. Co si o této vládě teda myslet? No, prosím tě, já jsem byl dneska na zasedání fondu, Státního fondu pro životní prostředí, kde se jednalo samozřejmě o penězích, jednalo se tam o podpoře různých programů, mimo jiný právě kotlíkový dotace a podpora fotovoltaiky a elektrických a těch tepelných čerpadel a podobně. A já jsem potom jako tam vznesl takový dotaz, jsem říkal, podívejte se, ale tady skloňujete tepelná čerpadla, jenomže při těch vysokých cenách elektřiny ta tepelná čerpadla jdou jako hodně vysoko do peněz. Protože já topím tepelným čerpadlem a když mi přišla faktura, tak jsem vytřeštil oči jak urvínek. Hmm. Protože jsem za 3+1 jsem zaplatil přes 100 000. Jo, za elektřinu. Ano, je to strašný. A teďko podle toho mě dali nový zálohy, takže podle těch záloh bych měl platit o nějakých 20-30% zase víc. Hmm. Říkal jako, tak jako na co si tady hrajete? Buď to udělejte speciální sazbu elektřiny na vytápění elektřinou nebo na tepelný čerpadla. A nebo prostě jako počítejte s tím, že ti lidi prostě se vrátí ke kamnům. Jo? Tam, kde protože to jde, tak se vracejí už teď. Ano. No, uhlí nám zakážou, elektřinu nám zdražej, takže nám zbývá co? Řetězovka jít tu pytlačit nějaký strom prostě do lesa. Ano. Proto taky chtějí zakázat, teďka Evropská unie chce zakázat kamna, kotle a krby na dřevo. Jo? Protože oni chtějí, aby jsme zmrzli. Ne, je to něco neskutečného. Ale ono se ta historie opakuje, protože ty si určitě pamatuješ, je to tak, já nevím, 15-20 let zpátky, kdy byla ta obrovská propaganda přímotopů. Jo? Jistě, kupujte přímotopy, ano, ano. Elektřina bude za hubičku, ona byla v té době za hubičku. To je 20 let starý. No a bude prostě krásný prostředí, nebude si tady čoudit a všechno bude v pohodě. Já jsem tohle to zažil, prosím tě. Já taky. Kde mají elektřinu za hubičku, mají většinou teda z vodních zdrojů a tam skutečně jedou všechno na elektřinu, která je za hubičku. Je to tam nádherný. Ale tady, teď v tento moment, jako se to opakuje, protože lidi si nakoupili 100 000 přímotopů, což splnili plán prodeje přímotopů a pak najednou prostě šluz a elektřina zdražila, takže lidi se zase těch přímotopů začali zbavovat. Ano. Pardon. Jo, a teďko se to opakuje to samý. Kupujte elektrická, ta tepelná čerpadla, elektřina je levná, ušetříte, a když si to nakoupí, tak rubo najednou. Jo. Nebudeme zdražovat silovou elektřinu, zdražíme přenosovou elektřinu, zdražíme poplatky na obnovitelné zdroje, zdražíme tohle, co tam, aby to nebylo tak přehledné. Jirko, pojďme na další příjemnější věci. Já jsem si minulý týden přečetl,
že a v neděli no, o tom... Počkej, já bych to uzavřel. Jo, tak doufám, že jsi hotový. Protože mě bylo řečeno, že tuto otázku řeší teďko 3 ministerstva financí, průmyslu a životního prostředí, tak doufám, že se dohrabou v brzku do nějakého, k nějakému rozumnému závěru. Asi takovému k závěru, jako se dobralo ministerstvo školství, který teďka jim se bralo peníze, takže ty školy nemají na, na uklizečky, na kuchařky, na školníky, na nepedagogické pracovníky. A já už jsem dneska četl takový názor, že protože jsou učitelé málo vytížení, tak by si mohli ty uklizečky dělat sami sobě. Jo? No, takže to je vláda, která tady vládne teďka. Ale ty... Ta... Tak znáš to úrob si sám, ano. Tady měli za Susíku, viď? Jo, je, ano, to jsme tady měli, když jsme se tomu smáli. Ale to jsem se tě chtěl zeptat, co na to říkáš? Celá léta, minimálně 2 roky, Okamura opakuje, aby přestal Babiš nebo ANO útočit na SPD a SPD přestal útočit na ANO, protože jsou to jediné dvě opoziční strany. Minulý týden mluvil o tom v neděli v partii Prima Babiš, tak došlo ke zlomu. Agentura Kantar spočítala, kdyby teďka se sestavovala vládní koalice podle současných preferencí, tak by koalice ANO a SPD dala dohromady vládu nebo koalici o 115 mandátech. A ten Babiš okamžitě reagoval, protože je pragmatik, že samozřejmě koalici s SPD nemůže vyloučit. No. Co říkáš tomuto obratu? Protože přednedávně říkal, že myslím, SPD nikdy. Já si myslím, že on je pragmatik a o koalicích se jedná až po volbách za prvé, protože kdyby to bylo tak, že by vlastně nikdo nebyl schopen vytvořit vládu bez ANO a nikdo nebyl schopen vytvořit, řekl bych, opoziční vládu bez SPD, tak pak by to asi dopadlo takhle, jak on říká, i když řada lidí teď z toho bude mít neklidný spaní. A konec konců vidíš, jakým způsobem zoufale se snaží sehnat hlasy. Podívej se, co dělá Rakušan, který navštěvuje střední školy a vysvětluje tam studentům, jak přejí mladým a jaký mají možnosti a jak se jim tady dobře daří. Já, když bych šel na střední školu přednášet o něčem takovým, tak jednak mě tam nepustí, a kdyby mě tam pustili, tak vyhodí toho ředitele, který mě tam pustí. Ano, to se nesmí. Takže to je jedna věc. Druhá věc, například to takzvané manželství pro všechny, jo, o kterém se jednalo a museli jsme poslouchat jako srdcervoucí projevy pirátů a dalších, kteří tam chodili v duhových šatech. Až teda ve mně bouchly saze, já jsem tam musel jít a jsem říkal, jak kdybych měl duhový oblek, tak si ho vemu taky. Už jenom z toho důvodu, aby bylo jasný, že duha patří všem a nikdo si ji nemůže usurpovat takhle sám pro sebe. No. A zřejmě počítají právě, že tím, když budou prosazovat to manželství pro všechny, takže aspoň tahle skupina jim to tam nahází, že prostě každý hlas bude mít cenu zlata tady v tom. To bude skutečně jako tvrdý lítej boj. A jak jsem říkal už několikrát, i do toho europarlamentu je nutný velmi pečlivě přemýšlet vlastně, koho budu volit, koho budu kroužkovat, protože ten europarlament je vlastně taková jediná šance, že ty největší šílenosti, které jdou z Evropské komise, prostě tam zastaví. Když se to podaří. Ale samozřejmě, když vidím Vondru a ty jeho sliby za silnější Evropu a Česko v Evropě a podobně, tak si vzpomenu spíš na ten citát, že aby Evropa přežila, tak Evropská unie musí umřít. Ona před Evropskou unii a to zdaleka netušila, do jakých forem to dojde a do jakých konců to dojde, tak velmi, velmi vehementně varovala Margaret Thatcherová. Protože říkala, jakmile se udělá Evropská unie, bude to znamenat konec Evropy. A ono to k tomu tak spěje. Ale co se... Tak on ten Brexit jako nebyl sám o sobě jako překvapením, jo? Protože Britové najednou, oni nebyli zvyklí, že jim někdo velí. A najednou prostě nějaká parta úředníků z Bruselu jim začala říkat, co mají dělat, co nemají dělat, co mají jíst, či mají topit, jak mají jezdit, jo? Kolik mají odvádět peněz. Teďko oni se stali vlastně vnější hranicí Evropské unie. To znamená, vybírali clo, ale to clo nešlo jim, to clo šlo do Bruselu. Jo.
Takže najednou zjistili, že jsou na tom hůř, než byli předtím. A ten Brexit byl prostě zákonitý vývoj, navzdory tomu, jak moc se Tereza Mayová snažila ten Brexit prostě odvrátit a zamezit mu. Jo. Tak já si pamatuju, že jsem vedl nějaký rozhovor s britským velvyslancem v Bruselu a on potom právě říkal, že jako, říkal, podívej se, Bernie nás tady 2 roky šikanuje naprosto brutálně, bezostyšně. Teď, kdyby přišlo k dalšímu referendu o Brexitu, tak já jsem přesvědčený, že 3/4 Britů budou pro. No a ono taky to tak dopadlo, že když potom šel Johnson proti Mayovi, právě s tím heslem, že půjde od EU, tak to vyhrál. Jo. A teď všichni začali vykřikovat, jak tam bude svrapa neštovice, zatímco Johnson se s Trumpem plácal po ramenou a říkali, jakou udělají novou báječnou obchodní smlouvu. Jo. A teď samozřejmě to je jenom Británie, je to celý Commonwealth, je to Indie, Pakistán, Nový Zéland, Austrálie, Jižní Afrika, Kanada. Jo. To prostě jako mně přijde občas, že jako ti propagandisti vycházejí z toho, že ten průměrný člověk, na kterýho to míří, tak má tak maximálně 5. třídu a vůbec nechápe, jako, o co se jedná. Protože tím, že Evropská unie ztratila tu hranici v Británii, tak Británie vlastně si začala řídit svoji vlastní dovozní a celní politiku. No a celá řada těch dovozových věcí naopak zlevnila teď. Jo? Takže ono, jako teď je otázka, protože už se mluví o dalších možných adeptech na odchod, včetně Německa teda mimochodem, což mě pobavilo, ale fakt je ten, že já jsem hluboce přesvědčený, že budoucnost Evropy jako takový, Evropy, ne EU, Evropy, je prostě střední Evropa a východní Evropa. Ano, tady se hovoří o takzvaném austrijském prostoru. Jirko, další téma, protože se nám blíží konec, který by mě zajímalo. Po celé Evropě jsou mohutné demonstrace zemědělců, protože Evropská unie má v plánu zničit evropské zemědělství zugrund, abych to řekl čistě ryze česky, a veškeré zboží dováže ze třetích zemí. Proč to takhle chtějí dělat, nevím, ale mám dojem, že tohle je přání někoho za mořem. Jak se teďka 19., to znamená za 4 dny v pondělí, myslím, má být velká demonstrace v Praze. Už dneska mám informace, že se soustředují zemědělci těmi traktory v nějakých okolních městech, tak, aby toho 19. vyjeli do Prahy a zablokovali Prahu. A už jsem četl, že to jsou v podstatě škodiči a rusofilové, pan Fiala řek, premiér, že ti zemědělci jsou rusofilové. Jak se to ještě neslyšel výborného ministra. To jsem neslyšel. Co ten řekl? No, ten říkal, že jsou to zemědělci, kteří prostě naletěli na nějakou špatnou vlnu nějakých prostě těchto dezolátů a podobně. Ty, to je v celé Evropě. No, samozřejmě, že to je v celé Evropě. Vladimíre, známe se dlouho a je jasné, že ty potraviny jsou prostě součástí celého tlaku proti evropským státům jako takovým. A včera jsem viděl na Netflixu zajímavý dokument, jmenuje se to 97% vlastněno. A úvodní věta toho dokumentu bylo, že pokud si někdo myslí, že v Evropě vládnou národní vlády, tak se hluboce mýlí, protože na celém světě vládne Goldman Sachs. Ano. Jo, tam ta banka Goldman Sachs. Ano. A teď tam rozebírají vlastně, jak funguje ten celý peněžní systém, jak se z ničeho vytváří peníze a podobně. Ale tady v tom našem měřítku, tam je problém vlastně nebo klíč k pochopení, je to zadlužení. Protože jestli 70% potravin my dovážíme, když jsme byli soběstační před, tak a nemáme zdroje, aby jsme, z čeho bychom to platili, tak samozřejmě musíme si na to půjčovat. A náš dluh roste. Podívej se, tahle vláda už udělala 0,5 bilionu. Ano. Jo, nárůstu dluhu. A ještě mají na to přes rok, rok a půl. Tak otázka je, s jakou bilancí skončí. A to je dluh, který už se jako hodně blíží vůbec jako možnosti splatitelnosti.
To znamená, je to to, co jsem už tady říkal, ten, kdo přijde po nich, tak jemu zbude vydrancovaná, spálená země s prázdnou kasou a jediný, co bude moct těm voličům, pakliže bude férovej nabídnout, bude prostě dřina a pot. A slzy jako čerče, ano. Ne, a odříkání, odříkání nebo skromnost, protože nebude z čeho. A vybudovat znova soběstačnost, tak jak se budovala v těch 50. letech, hele, to bude sakra dřina. To je na dvě generace. A nejsou tady, no ale tady nejsou lidi, kteří by to uměli. Jo. Protože nemyslí si, že ti lidi z těch neziskovek a z fakult humanitárních studií a různý tyhle z těch, jak se tomu říká, prostě no, lidi, kteří jsou nepoužitelní pro běžný život, takže půjdou prostě, si sedne na traktor a půjde orat. Jo. Pokud takže, by se to vůbec naučil. Ty demonstrace, to je v podstatě takový zoufalý výkřik, protože je každému jasný, že v momentě, kdy na jednu stranu se bude spousta věcí dovážet a bude se dovážet levněji, než se tady vyrobí, protože na druhou stranu tady máme Green Deal, máme tady vysoké nároky na uskladnění, na osiva, na chemikálie, hnojení a tak dále, jo, tak samozřejmě ti zemědělci zbankrotujou. To je obrácený proces, jak se třeba stal v Afghánistánu, když tam přišli Američani a začali prosazovat model pšenice místo opia. Mimochodem za jejich okupace produkce opia vzrostla 7x. Ano. 9 000. A lítali dvakrát denně lítali americký vojenský dopravní letadla do Spojených států s nákladem opia. Tak samozřejmě, hele, Taliban nemá ani loďstvo, ani letectvo, jak to tam měli dostat. Jo. Přesně tak. Ale došlo k tomu, že vlastně oni teda začali pěstovat pšenici, no a když ji vypěstovali, sklidili s velkýma potížema, protože ve 3000 nad mořem jako pěstovat pšenici není úplně jednoduchý, no tak přišli dolů do města na trh a zjistili, že trh je zaplavený pšenicí, která je tam z Kanady a ze Spojených států, která je zadarmo, protože je to v rámci pomoci. Ano. Takže oni, aby nezbankrotovali, tak celý rok jedli svoji pšenici, no ale zaseli zase mák potom. Že? Ano, přesně tak. Takže prostě celý tyhle demonstrace, které tady jsou, v podstatě to je takový volání o pomoc, ale volání hluchým uším, jo? Protože to zemědělství jako takový, jako tohle neustojí, protože Ukrajinci prodávají samozřejmě všechno, co můžou teďkon, prodávají údajně teda i obilí, který je 10 let uložený, to jsem slyšel teda, nevím, co je na tom pravdy, to zdůrazňuju, ale to obilí je prostě substandardní oproti tomu, co se sem smí dovážet a co se tady smí vyrábět. No a to samozřejmě jako není konkurence, se kterou je možný se nějakým způsobem utkat, jako na tom zemědělském trhu. A přitom jsme, Jirko, ale jeden z mála zemí, jediný v Evropě, kdo to ukrajinské obilí bere. Vedlejší Slováci to zakázali, Poláci. Kolik tady jezdí kamionů, jo? Ale kteří vlastně ničej silnice, ničej i ty zemědělce, ale Evropě vadí krávy, které prdějí. Ano. Je to. Ale Jirko, jaký je stanovisko vůči těm protestům SPD, vůči těm protestům zemědělců SPD a to je osobní? No já si myslím, že to je správný. Já si myslím, že to je správný a pokud vím, tak SPD není proti, že to podporuje, naopak, protože jako ty zemědělci, když se neozvou, tak na nich budou dříví štípat. Ano, já podporuji ty zemědělce taky moc. Ano. Vladimíre, pro boha, jde o nás všechny, co budeme jíst. Mně se jednalo o to, protože byly takové dotazy, zdali někdo z SPD na těch jejich demonstraci vystoupí taky na podporu. Proto se ptám. Prosím tě, o tom já nevím a mě nikdo nepozval. Jasný. Takže já nevím, třeba tam nechtějí politiky, já nevím. Třeba ne, no, ale každopádně je potřeba, aby se podpořili. Protože, jak říkáš správně, jde o nás, o všechny. Stejně tak, co říkáš, že se začíná připravovat, to je úplně poslední otázka prvního poloviny pořadu, že se začíná opět hovořit ve školství o přípravě stávky, tentokrát ale velké a masivní. A já si pamatuju,
že když stáv byla stávková pohotovost a stávky, tak jim Fialka nasliboval hory i s horákama. Oni potom volili v těch volbách Fialovou pětikoalici a dopadli tak, jak dopadli. Myslíš si, že teďka se ty pracovníci školství poučili, anebo jim zase naletějí a budou jim věřit? Vladimíre, všiml jsi, že od ministryně obrany a náčelníka generálního štábu zaznělo, že se máme připravovat na válku? Ano, opakovaně. Takže potom je otázka, jako, jestli ve srovnání tady s tím, do jaké míry se třeba vláda zabývá těma otázkama školství a zemědělství. Protože já si neumím představit, kdo by teď šel do války. Já, abych se ti přiznal, tak já to považuji za trestný čin šíření poplašné zprávy, protože jsem přesvědčen o tom, že jedna i druhá strana, protože ta válka na Ukrajině je proxy válka, to je válka Spojených států Evropské unie NATO proti Ruské federaci, takže ani jedna z těch válčících stran by do otevřeného konfliktu nešla právě proto, že by to zákonitě vyústilo v jaderný konflikt. A těch jaderných zbraní je na tom světě tolik, že by stačili zničit zem třikrát. No to právě je taky, když všichni tady básní o tom, jak je nutný prostě zničit Rusko a rozložit ho prostě na vlastní státečky a takový, který potom vyzobou jedno po druhým, tak já se ptám, no a komu přijde těch 13 000 jaderných hlavic, který tam jsou? Jo? Kdo je dostane do ruky? Který terorista? Který maniak? Který diktátor? Ale, Jirko, tisíc let se snažili různí nájezdníci rozbít ruské impérium. Tisíc let si vždycky namlátili hubu. Já jsem přesvědčený o tom, že si namlátí tu hubu i teď. Vladimíre, ono se to furt opakuje. 1812 Napoleon, ano, který obsadil veškerou Evropu, využil veškerý potenciál, který Evropa měla k tomu, aby zaútočil na Rusko, dopadl bídně. Byl to Kutuzov, který spálil Moskvu, aby Francouzi neměli kde bejt. A pak si ji postavili znova. Ale v ten daný moment prostě spálili Moskvu a bylo. V 41. Hitler, který obsadil celou Evropu, vydrancoval všechny vojenské sklady, všechny vojáky, který měl, prostě tam poslal 5 milionů vojáků, tam šlo. Jo, ze všech možných zemí, nejenom Němců. Jo. Zaútočili na Sovětský svaz, taky dopadli blbě. Tady dva roky Ukrajinu podporuje celá západní Evropa, nebo celá Evropa a Spojené státy. V podstatě nikam k ničemu to nevede, je to na draka celý. Je to na draka, přesně tak. Jenom takže, umírají lidi. Takže teď je otázka prostě, kolik té krve musí ještě protéct, než prostě lidi tohle pochopějí. Tak, jestli máme po 8 hodině, my si dáme teďka do 4 přestávku a vážení posluchači, můžete už teďka psát SMSky z dotazy na pana Jiřího Kobzu na telefon do studia Beta 731 720 756, protože my se k ním, k vašim otázkám ve druhé části potom vrátíme, ale ještě si tady řekneme jednu, dvě otázky. Ale to záleží na tom, podle toho, kolik bude těch dotazů. Jiří, ve 8:45 se budu těšit na slyšenou, ano? Dobrý, ok, tak jo, zatím. Zatím. Máme po přestávce a já volám Jiřího Kobzu, slyšíme se, Jiří? Jo, jsem tady, zrovna jsem dorazil. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, děkuju i za naše posluchače. Chtěl jsem se zeptat na jednu věc, ještě by mě zajímalo stanovisko SPD, jestli jste o tom hovořili. Ty jsi říkal o tom, že ta korespondenční volba, ta mi leží totiž v hlavě, by byla protiústavní, já si to myslím taky, protože by tam nebyl tam ta tajnost. Chystá SPD eventuálně třeba ve spolupráci s ANO, protože tam je potřeba 40 poslanců, ústavní či stížnost? Prosím tě, pokud já vím, tak tam byla i o těch penzích byla těžká dohoda, protože ANO mělo tenkrát stanovisko, že nás k ničemu nepotřebuje, že si to udělají sami. Ano, vím. Jo. Tak teď si nejsem jistý, jestli třeba by došlo ke změně jejich názorů tady na to, právě s ohledem třeba na růst preferencí a podobně. Takže to je všechno ve vývoji. Teď v tento moment nejsem schopen, nemám informace k tomu, abych je tady zveřejnil.
Já se teda osobně obávám, my jsme už o tom hovořili, že i kdyby tam ta ústavní činnost, stížnost přišla, takže by to asi stejně nemělo žádný vliv, protože oni mají opravdu všechno ústavním soudem počínaje a přes všechny instituce ovládají teda pěti demolice. Obávám se, že tento názor má velmi racionální podklad. Je to zoufalý. Zeptám se tě ještě, Jirko, na jednu věc, která by mě moc zajímala. Máme tady, teďka se vracím k těm 1 170 000 propadlých hlasů v minulých volbách v roce 2021 sněmovních. Máme tady zase spoustu stran, vznikly nějaké nové, všichni se hlásí k vlastenectví a všichni tvrdí a oslovují SPD z žádosti o spojování. Naši posluchači mnohdy o tom velice často taky hovoří, že by bylo potřeba se spojit do jednotlivého bloku, ale já jsem, když jsem se jich zeptal, jakým způsobem si to představují, tak jsem dostal jednu jedinou odpověď s tím, že by spolu měli hovořit. Jinak na to žádný z našich posluchačů mi neodpověděl tím mailem. Jirko, lze to vůbec nějakým způsobem technicky udělat, aby se všechny ty strany a straničky a hnutí spojili a táhli za jeden pro vás? Já se obávám, že ne. No, tady je zapotřebí rozlišit, že i ty pěti strany prostě mají několik kategorií. Takové ty nové, co vznikají, většinou jsou účelově zakládané právě proto, aby rozložili elektorát konzervativních stran, protože na rozdíl od tohoto elektorátu, tak jak jsi určitě všimnul, tak pětikoalice má úžasnou soudržnost. Ano, ano. Jo, ale ono je to daný asi tím, že prostě tady narážíme na obrovské ego jednotlivých předsedů. Já už jsem, si pamatuješ, navrhoval, že by možná bylo zajímavý pro ně udělat partaj, kde by byli sami předsedové, že by to byla česká partaj předsedů. A tím pádem všichni by byli předsedama a všichni by byli spokojení. Otázka je, kdo by volil. Tak to je jedna věc. Jo. Další věc je ta, že jsou strany, se kterými máme třeba nějaké překrytí ideové, ale třeba se rozcházíme v nějakých těch základních momentech, jako je třeba členství v Evropské unii. Ano. A to samozřejmě je pro nás alfa omega, nebo jako jedna z hlavních mantér a tím samozřejmě, nebo euro, nebo prostě členství v NATO, jo, přístup k NATO a podobně, jako jakým způsobem bychom tohle řešili, tak to jsou další věci. Jo. Ale ono je to, já si osobně myslím, že konzervativní strana s podobným programem, kdyby vznikla, tak má šanci prostě koexistovat vedle SPD nějakým způsobem a že ty určitý ad hoc spolupráce v parlamentu potom nejsou vyloučený. Jo? A k tomu se nemusí spojovat. My jsme se snažili tohleto vyřešit tím, že jsme vlastně založili tu iniciativu Zachraňme náš stát, která v podstatě skončila na úbytě. Největší úspěch, který jsme měli, vlastně byl přínos asi 50 000 hlasů pro Baštu v prezidentských volbách. A mě osobně to velice mrzí, protože si myslím, že ten nápad byl skvělej. Ale bohužel zase to narazilo na, abych to řekl, ego, především jednoho z členů. A zase to prostě dopadlo tak, jak to dopadlo. Mysleli jsme to dobře a dopadlo to jako vždycky, že jo? Znáš ten citát? Ano, znám. No a takže potom jsou tady strany, se kterýma už v podstatě se spojujeme, jako je Trikolora. A teď je otázka další samozřejmě, protože ono jde většinou těm předsedům jde o volitelná místa na kandidátkách. Ano, přesně. Zatímco pěti koalice se dokáže dohodnout, tak když přijde předseda strany, která má 80 členů a chce trojku na kandidátce, no tak samozřejmě SPD, který má nějakých 8 000 členů a dalších prostě 10 000 příznivců, tak to je trochu jiná liga na tohle, aby s náma někdo takhle jednal. Ale hlavně tam je ten hlavní účel
toho rozdrobení té vlastenecké fronty. To je to, o čem já tady mluvím už i u tebe vlastně dokola od toho roku 17, nebo ještě 16 možná před volbama. Jsem říkal, jako, ať si uvědomujou lidi, koho jdou volit a proč ho volí a co se stane s jeho hlasem, když ten, koho si vybrali, který jim nasliboval, že bude mít 15%, 20% jako volný třeba. Ano. Nakonec se tam vůbec nedostane, nakonec neměl ani 1% nebo kolik. Ne, měl 1,33. No, tak máš lepší paměť než já, to je obdivuhodný. A uvědomuju si, že vlastně oni tím, že volí tohohle z toho člověka, oni se mnou hádali, já mi to moje právo ho volit. Já říkám, dobře, ale uvědom si, že budeš volit tohodle a de facto volíš Babiše. Ano. Jo, tak mu to klidně hoď rovnou, protože on to vyhraje a ten tvůj hlas přepočítaný na ty mandáty prostě přijde jemu, protože vítěz bere. Jo. Ne, takhle to určitě není. Jo. Takže ten volební zákon je asi úmyslně dělaný tak složitě, že se jinak volí do parlamentu, jinak do senátu, jinak do krajů a jinak komunálně. Mm. Jo, že v podstatě nikdo neví, kdy, kde, kdo, jak se kroužkuje, jak se volí a podobně. No a tady je zapotřebí, já jsem říkal, ten v případě parlamentních voleb, tam si musíte uvědomit jednu věc. Když chcete na Kolín, tak nechoďte na vlak, který jede na Karlovy Vary. Jo. Musíte si říct, dobře, tak tahle partaj mě nabízí, o který vím, že se tam dostane, protože už tam je třeba. Tahle partaj mi nabízí určitý program, se kterým já z 85% souhlasím. Jo. Tak jim to dám. Hmm. Jo, protože nikoho lepšího tam nemám. A když to dám někomu, kdo mě bude nabízet 100%, o kterém vím, že se tam nedostane, tak to dostane partaj, se jejich programem souhlasím z 0%. No a pořád se to opakuje, jo, protože pořád tady jsou ty mistrovsky připravené mantry, které připravují prostě týmy psychologů, sociologů. To je takový to, kdyby můj hlas něco znamenal, tak už by volby dávno zakázali. Hmm. Můj hlas nic neznamená, tak půjdu radši okopávat mrkev na chatu. Když jsou volby, tak běží nejlepší fotbal, běží Arabela v televizi nebo prostě jako takovýhle záležitosti. Prostě pořád je to útočí na tu nekázeň a na tu, bych tak řekl, bezradnost těch lidí, že v určitý momentu oni netušejí, co dělají a netušejí, co bude a netušejí dopad toho, co nevolej. Protože já když jsem napsal, že lidi, kteří nešli volit, takže jsou spolu zodpovědní za to, co se tady děje. Že nesou zodpovědnost vlastně za to, co tady pětikoalice dělá. No tak samozřejmě mě spousta lidí začala nadávat, co si to dovoluju. Ale je to pravda. Je, já to říkám taky. Dokonce jsem dostal maila jednoho našeho, jestli to posluchač nebo náhodný, nevím, a ten mi napsal hrdě, můj hlas od 90. roku tihle ti nikdy nedostali. Nebyl jsem u voleb. A myslel si, jaký je hrdina. A přitom podporuje těch 40% nebo 45%, který zásadně nechodí k volbám, podporují to, co tady máme teď. Fakticky. No to je ta matematika volební. Ano, jo? Ano. Když máš 20 000 voličů a rozpustí se ti to do 100 000 voličů, který přijdou k volbám, tak máš 20%. Ale když tam přijde milion voličů, tak máš jenom 2%. Ano, jo, to je naprosto jednoduchý, to je matematika páté třídy. Jirko, teď tady mám SMS-ku. Velmi zajímavou a já bych potom to rád rozšířil. Dobrý večer, vážení pánové. Dovolte mi poděkovat panu Kobzovi, že nás navštívil dnes na mítingu na podporu pana Assange a promluvil k nám. Děkuje Michal 62. Ani ses nepochlubil. Tak já jsem se tam dostal víceméně náhodou, jak jsem taky říkal, takovým tím citátem klasika, máte štěstí, že jdu kolem. Hmm. Ale to nebylo to zase tak úplně náhodou, věděl jsem, že tam něco bude, tak jsem se tam šel podívat. A myslím si, že ta demonstrace, i když byla taková komorní, tak přesto všechno jako má svůj účel, protože svoboda slova, která dostává obrovským způsobem na frak tady u nás, jak jsem říkal, prostě je to stejný jako v tom Mobutově Kongu, tak je zapotřebí prostě jí chránit, bojovat a chránit ty bojovníky za ní. Jo, protože tady jde o to, že kdyby Assange tohle to udělal před 20 lety, tak dostal nějakou významnou cenu a kdyby Seymour Hersh
udělal to, co udělal 20 let potom, tak ho zavřou. Ano, ano, ano. Jo, jo, rozumíš prostě, jak se to vyvíjí celý. A my prostě musíme hlídat, aby ta svoboda slova nám nebyla upřená, nebyla vzatá, nebyli jsme zastrašováni, nebyla tady autocenzura, manipulace, fabulace, jednostranná selekce dat, cenzura, jo, prostě musíme proti tomu bojovat, protože jinak ta demokracie v podstatě už potom jako nebude mít moc co nabídnout. Pokud no, vůbec ještě bude. Budeme s jakoukoliv středoazijskou diktaturou. Víš, co já říkám, hodně ti mladí dneska se o pliku jakoby nezajímají a když se oni zajímají, tak fandí Pirátům už jenom proto, že Piráty berou jako romantické, jako nějaké bouřence, pikrance, že to byli zloději, vrazi, zločinci, to jim nevadí. Ale já jim říkám a ptám se ty, co ty na to, podívejte se do historických dokumentů a materiálů, jak vypadalo myšlení mladých lidí v Německu od 29. roku minulého století, tedy od začátku velké krize. Já, když si to pročítám, ty materiály, tak já tam vidím naprostý ekvivalent toho, co se děje tady u nás. Jirko, já s tebou naprosto souhlasím. Nezdá se ti. Já sleduju, prosím tě, dokumenty, ať už já na tom historii kanálu, nebo na Netflixu a taky právě z tohohle období, protože ta 30. léta mají tolik paralel s tím, co se děje tady u nás. Jo. Až je to zarážející. No a samozřejmě, když po mně fašista vykřikuje, že jsem nacista, tak je to jako ukazuje jenom prostě, jak málo o tom ví. Že neví, že nacismus je socialismus, že jak říká sám název, nacionální socialismus. Ano. Jo? A fašismus je v podstatě to samý, akorát, že to není omezený národnost. Takže, a my jako pravicová strana nemůžeme být ani nacisti, ani fašisti, proboha. Takže... to správně říkal v tom svým poselství Edvard Beneš, jestli si pamatuješ, v návaznosti na ty své degrety, které on vydal na základě rozhodnutí mezinárodní konference o stupiny. Konference, no. Ano. Tak on říkal, že se obává, aby nepřišla doba, kdy fašisti budou nadávat do fašistů demokratům a demokrati se budou bát, dodávám já. A proto říkám, nesmíme se bát. Assange byl člověk, který neudělal podle mne vůbec nic, a Spojené státy ho tam přece jenom dostali. Já nevím, jestli ještě je v té Anglii, nebo jestli už ho vydali. Je v té Anglii. Příští týden myslím, že se má rozhodovat o tom vydání. Ale je to v podstatě člověk, který zveřejnil fakta, která nebyla tajná. A oni ho za to diskriminují, protože jim to než nejde pod fousy. No. Jirko, já jsem viděl, ty jsi žil na Sedním východě dlouho, znáš tam. Já jsem nedávno, to je moje otázka, co na to říkáš, viděl, jak vypadal Bejrut, jak vypadal Teherán, jak vypadal Bagdád předtím, než tam přišli Američani dělat jejich demokracii a jak vypadají ta města teď a další. Tam je ten modus operandi pořád dokola. Jo? To znamená, je silný místní bohatý vládce, bohatý země, která je soběstačná, nepotřebuje si půjčovat, má svoje zdroje, umí s nima obchodovat, jo? A hrajou si svoje hry o to, kdo bude místní hegemon. Jo? Takže se vytvoří nějaká islámská skupina, vyzbrojí, vycvičí a pošle se na toho vládce, který ho svrhne, vyvolá tam občanskou válku nebo nějakou revoluci, že jo? A pak tím pádem ta rozvrácená země bude potřebovat peníze, tak se začne půjčovat, bude potřebovat technologii, zbraně a tak dále. A to se opakuje furt dokola, od Iránu přes Afganistán, Irák, Libie, jo, prostě, takže pořád to jde okolo. A oni nepochopili jednu věc, že islamisti prostě to jsou jak tygr, prostě tam na něj můžeš vlíst, ale nesmíš nikdy slíst. Jo. To znamená, to, co dělala Al-Kaida, to, co dělal Taliban, který ho vycvičili vlastně proti Rusům a pak se divili, když tam vletěli, že Taliban pořád má ty stingry a začíná jim se střelovat letadla s nima, vrtulníky. Jo. Teď se divějí, co dělají Jemenci v Rudém moři. No, no. Já jsem v Jemenu byl, prosím tě, tam je válčení národní sport.
Jo, tam prostě všiml si taky, že když byly všechny ty války a tam v Jemenu umírali prostě lidi hlady. Ano, tam děti hlady. Za, ano. To, za toho saudského bombardování tam údajně umřelo 20 000 dětí hlady. Jo. A Západ nic. Západ se koukal jinam. Ano, jo. Protože tam není ropa. Neštěk po nich pes. Jo. A oni teďko se otřepali, zpamatovali se nějakým způsobem, no a teďko to začínají tomu Západu vracet. Jako, tak, já se jim vůbec nedivím, jako Afgánci, když byly ty války, teda Afgánci, Jemenci neutekli, Jemenci zůstali a bojovali. Hmm. Jo? To prostě to jsou úplně jiní Arabové, než jsou prostě z těch ostatních oblastí Arábie. Oni i ti Arabové ostatní, o nich říkají kulu Jemeny Jemení. To znamená, každý Jemenec je prostě Jemenec. Hmm. Jo? To znamená, že je považují prostě za takový, jako, nechci říct exoty, ale takový jako hodně vyhraněný charaktery. No a to, co se děje tam teďko, vlastně otázka, jakým způsobem Katar se snaží zamíchat tou válkou v Izraeli, že jo, protože tam vlastně u sebe má ty špičky Hamásu, jo, do jaký míry ty ostatní země to financujou, do jaký míry teďko najednou Evropská unie zjišťuje, že peníze, které šly Palestincům na rozvoj Gázy, tak šly do zbraní a do výstavby tunelů a do takovýchhle věcí a do raket, že jo. Teď oni tam měli 10 000 raket udělaných, jo. Tak teďko najednou zjišťují, že prostě ty peníze nešly dětem, nešly do škol, nešly do nemocnic, ale šly prostě na tohleto. Jo. A přesto, Jirko, já jsem se ptal, tam ty peníze posílají. Protože můj soukromý názor je, že prostě tam je problém v tom, že Palestinci nechtějí dvou státí a Palestinci nechtějí Izrael. Ano. Jo, to znamená, Palestinci nechtějí svůj stát, dokud tam bude Izrael. Jo. A do té doby pořád prostě se tam budou snažit někteří lidi to udržovat, ten konflikt. Hmm. Jo. Tak jdeme dál, máme tady další SMSky. Dobrý večer, šéfe, dobrý večer, pane kolego. Jsem nesmírně rád, že bylo řízení odloženo. A když na tom facebookovém komentáři nenašel nic nezákonného ani ten novodový urválek, tak to už je co říct. K tomu výčtu, čeho jste se měl dopustit, bylo, že dle té rektorky, jejíž zdravotní stav neznám, podkopáváte demokratické principy nebo něco na ten způsob. Není to k popukání? Ještě si nemohu odpustit komentář a budu se opakovat, že někdo ten trestňák prostě podat chtěl. Dle mého názoru jde jen o to, že budou volby do Evropského parlamentu. Tímto vám chci vyjádřit podporu. S pozdravem, Jiří Oborný, SPD, Třebíč. Zdravím do Třebíče a děkuji za podporu. Takže tam nebyla žádná otázka, tak jdeme na další SMSku. Hezký večer, zajímalo by mě, jakou uhlíkovou stopu zanechá náboj o průměru 155 mm. M. Zajíček, Mochov, děkuji. Zajímavá otázka, to se zeptám příští úterý pana Števce, jestli si na to vzpomenu. On v tomhle tom asi bude povolanější než já. Protože my jsme dodávali právě ty 155 na Ukrajinu. Ale zeptám se tě při této příležitosti, Jirko, na jinou věc. Co říkáš na to, že Slovensko za paní prezidentky Čaputové a premiéra Matoviče a potom těch dalších se v podstatě úplně odzbrojilo? A tak nejenom Slovensko. No, takových zemí v Evropě je. My máme ještě aspoň ty gripeny, oni nemají už vůbec nic. Jo. Není to záměr odzbrojit Evropu? To. Já se musím přiznat, že já jsem tohleto nepochopil. Když na jednu stranu se máme připravovat na válku a na druhou stranu všechny zbraně posíláme na Ukrajinu. Kdy se z nich velmi rychle stane šrot? Nezlob se na mě, ale jako jde mi to proti sobě. Jo. No, je to divný. A taky jsem teďko se dočetl, že jak vyhlásili takový ty odvody toho předběžného určení nebo něco takového, kdo by se chtěl jako dát na vojnu, kdyby se mobilizovalo s nějakou profesí, takže se tam přihlásilo člověče celých 100 lidí. Neříkej. Opravdu? To já si myslím, že Putin už prostě leze do krytu. No. Hele, když už jsme teda u toho, Jiří, myslíš si, že ministryně války
už před časem vydala pro zdravotníky, aby se obnovily ty zdravotnické odvodní komise. Jo, že se to dělalo furt, ty tréninky předseda lékařské komory, i když je to jinak sluníčkář až do aleluja, tak to odmítl, že se to od revoluce v 90. roce nebo 89. nedělo. Myslíš si, tvůj soukromý názor, že kdyby teď byla vyhlášená mobilizace, protože máme branný zákon uzákoněný, že by se vůbec někdo někam měl sejít, když nemáme ani kde ty brance soustředit? No tak fakt je, že jako ty mobilizační rozkazy, který má každý, kdo byl na vojně, tak tě posílají někam, kde ta vojenská správa nebo ten vojenský útvar už dávno neexistuje. No, ano. To je jedna věc. Druhá věc, prvním krokem vlastně při mobilizaci je rekvizice dopravních prostředků, jo, který tenkrát jako ze socíku vycházeli, že se budou rekvírovat dopravní prostředky ze státního hospodářství nebo z národního hospodářství. No ale jsem zvědavý, aby to probíhalo teď, jestli jako prostě to by přijdou, seberou ti auto, seberou ti prostě všechno, nechaj ti kolo a dvou kolák a starej se. Ale nejenom, ale že ti... Stejně to nebude mít kdo řídit a nebudou to mít kde natankovat a kde udržovat a takový, takže jako tam prostě, rozumíš, ta armáda nebo pro tu mobilizaci už nemá ani ty blbý žlutý pyžama, který pamatujeme. Já jsem se o tom bavil s Jiřím Skalickým, s Janem Skalickým, to je odborník a chodící zákoník, kterým to má tohleto v pácu. A on tam říkal, že oni v případě mobilizace mají právo sebrat komukoliv, nejenom dopravní prostředek, ale zabrat i soukromou nemovitost. Takže by se klidně mohlo stát, že by k někomu do baráku, který si pracně postavil kdysi za několikanásobně zdaněné peníze, přišel nějaký vojenský potentát, jako to bylo za Hitlera, a obsadil ten barák a tebe by šoupli do toho, do nějaké ubytovny. I to se může podle braného zákona stát. Nebo přijdou na nějaký statek a řeknou, hele, od teďka jsou tady kasárna. Ano. Hele, máme tady telefonát, já ho vemu. Dobrý večer. No, dobrý večer, tady posluchač Brna. Já jenom dám takovou analogii. Představme si, že by se celá Česká republika, Slovenská republika, Polsko, možná ještě čas bývalého východního Německa, zenadání den ze dne sebrala a šla se vrátit tam někde mezi Vislu a Volhu. Jak by se to asi Ruské federaci líbilo? Možná, jo, protože tam pokaz obyvatelstva, co se týká pornosti, ale já si myslím, že by se jim to tam asi taky nelíbilo, kdyby se jim tam najednou po nějakých tisících letech nebo staletích vrátil někdo z bývalé střední nebo vnější střední Evropy. To je všechny, které se jenakle. Naschle, já jsem té otázce nerozuměl. Jako, pán chtěl možná naznačit, že se vrátí Markomani a Kvádové a řeknou nám, aby jsme tady se odstěhovali, že oni tady byli dřív. Ano, já nevím, ano, jak ano. To, já taky rozumět. Nevím. No, nevím, protože české kořeny, ten pán zřejmě má velké historické ty mezery, protože dneska už je vědecky a historicky dokázáno, že čeští Slované jsou autochtonní národ. To znamená, že ten národ od někud nepřišel. To přišla jenom část Slovanů, ale nepřišla od někud, já nevím, ano, co tím protože, se... Protože podle toho, co já vím, tak jsme vlastně původní keltské obyvatelstvo ano. Tady asimilovali. Ano, přesně tak. Tady my jsme byli autochtoní, to znamená, že my jsme tady se vznikli kdysi z těch pralí. Takže nevím, co tím chtěl říct. Turima táhnul každej, už od doby kamenný, že ano, tady možná Pazourková stezka, Jantarová stezka, Kadidlová stezka, Hedvábná stezka, prostě Česká. Všechny karavany táhly Moravským údolím a táhly buď to k Baltu, nebo od Baltu, nebo do západní Evropy, ale šli přes nás. Vždycky byla Česká kotlina od nepaměti mostem mezi východem a západem a jihem a severem. To znamená, že my jsme tak strategický území, protože nás nikdy žádná velmoc nám nedovolí být neutrální. Nedovolí. Já bych taky byl rád neutrální, ale malinký stát si nemůže poroučet a velmoci nám to nedovolí. Tak. No, ono spíš zase je otázka, jestli chce být neutrální ten, kdo tady zrovna vládne.
jestli zase si nemyslí, že bude jako důležitější, když bude s někým, jako nějaký fabulus, nebo satrapa, nebo prostě někdo takovej, než kdyby tady byl samostatný a říkal, já jsem neutrální, nepotřebuju armádu, nepotřebuju zbraně, což je zásadní chyba samozřejmě, protože když je neutrální, tak musí mít silnou armádu, ano, dobře vyzbrojenou ano. a dobře připravenou. Švýcarsko. Se vyspat sem parabelům. Že? Další dotaz. Připravuji se válku. No. Dobrý večer, líbí se mi čínské přísloví. Kdo chce zbohatnout, válčí. Kdo chce být bohatý, obchoduje. Zdraví, Eva. Ano, máte pravdu, Číňani jsou velmi moudří. Ano, souhlasím taky, já to říkám jinými slovy, když mluvím o válce právě, ať už je kterákoliv z těch válek, které jsou teď okolo nás, říkám prostě, za míru, prací se zbohatne těžko, ale za války, když je člověk na správném místě, tak se dá zbohatnout velmi rychle. Viz třeba nejmenovaný americký generál, který dodával hamburgery Američanům do Iráku. Tak jdeme na další dotaz. Jak bude hlasovat SPD v případě mysliveckého zákona? Lov lukem je strašně bolestivý pro zvířata. Posluchač nebo posluchačka z Moravy. No, tak já myslím, že o tom něco vím, protože jsem 12 let střílel závodně z luku. Jo. A vím, co ten luk umí, co nedokáže, vím, co dokáže, jakou rychlostí se pohybuje a co dokáže střela z lovecké pušky, protože ten luk udělá prostě do toho zvířete díru, když má ten rod, tak to zvíře krvácí a málo kdy ten šíp pronikne až k srdci, aby to zvíře usmrtil okamžitě. A to zvíře je vystresovaný, trpí, prchá, je zapotřebí pes, aby to zvíře vystopoval. Samozřejmě to maso potom je plný adrenalinu. Že jo? A když to ta střela z té lovecké pušky vytváří takzvaný hydrotunel. Jo? To znamená, že tou rychlostí průniku vlastně tou tkání, ona okolo toho vstřelu vytváří ještě další vlastně takovou vrstvu zdevastovaný tkáně. To znamená, že i když ten střelec mine to srdce, tak přesto to srdce prostě zničí. Jo? A to zvíře umírá v podstatě okamžitě. Jo? A já osobně, sice ten lov lukem je takový z některého pohledu férovější, protože aby člověk efektivně zasáhl to zvíře, tak se k němu musí dostat, já nevím, na 20 metrů, na 30 maximálně, ale přesto všechno potom zásahu tím šípem, tak samozřejmě to trvá dalších x hodin ho dohledat a případně dorazit, jo, zatímco to zvíře trpí. Takže já jako bývalý závodní výkonový lukostřelec jsem rozhodně proti, protože vím, co to umí. A fakt je, že jsou třeba lovy kuší, ta šipka z té kuše je daleko rychlejší, samozřejmě je daleko přesnější. Jsou tam optiky, jsou tam prostě všechny mechanismy, které jako současná technologie nabízí, ale přesto všechno to není prostě ta kulka z té pušky jako takové. Ono, Jirko, jak se díváš na to, že v současné době už 2 měsíce tu a tam probíhají zase na základě článků zřejmě objednaných mainstreamu velké diskuze mezi čtenáři, já to tam čtu, to občas ty diskuze, kde se v podstatě hodně nabádá, že by lidé neměli mít možnost vlastnit zbraně. Že v podstatě, kdyby ty zbraně neměli, tak by se nemohlo stát to, co se stalo v té filozofické fakultě. Já si to nemyslím, a zajímal by mě tvůj názor. No, když vezmeme případ Hepnarova, která útočila nákladním vozem, nebo Abdoleslam, který útočil v Berlíně na vánočních trhách kamionem, tak on vlastně tu zbraň nepotřeboval. Většina útoků, které jsou vedeny teroristy na západě, nebo i třeba v Izraeli, tak málo kdy jsou vedeny střelnou zbraní, většinou jsou vedeny nožem. Jo? A potom jsou předpisy jako v Anglii, že prostě je na ten nůž
nemáš právo ho mít u sebe, pakliže nejsi řezník, který jde zrovna porcovat prostě řízky někam, no, nebo šroubovák a takové věci, které se dají použít. Jo. To je jedna věc. Druhá věc je, že ty zákony u nás jsou tak zamotané ve prospěch toho útočníka de facto. Takže v momentě, když někdo začne střílet a druhý má zbraň a mohl by ho zastavit, tak se jí bude bát použít. Jo? Což si myslím, že je základní chyba. No a myslím si, že je tady precedens z Austrálie, kde proběhla obrovská kampaň, kdy australský stát, australský vlastně vláda, vykoupila zbraně od občanů a pak je s velkou pompou prostě přes ně jezdil válec silniční a ničili je a sypali to do pecí vysokých a takový, jo. No a jaký byl výsledek? Že během pár týdnů prostě počet násilných přepadení se zbraní stoupl, jo. Já už si nepamatuju, o kolik bylo to výrazný, ale prostě ti zločinci věděli, že ti lidi už se nemají čím bránit. Než to, když budu bydlet na samotě a ten, koho by zajímalo, co mám ve skříni, tak nebude vědět, jestli náhodou nejsem ozbrojený, jestli náhodou, když sem půjde, jestli ji nekoupí, tak samozřejmě ten si to rozmyslí. Protože není účelem nechat se zranit nebo zabít, účelem je něco ukrást, pokud možno bezpečně. Jo. A to já si myslím, že právě to vědomí nebo taková ta nejistota, jestli ten dotyčný tu zbraň má nebo nemá, je do určitý míry odstrašující případ. Konec konců v otázkách velmoci. Včera o tom mluvil Stoltenberg, že je zapotřebí prostě odstrašovat ty nepřátele. Ale my v malým, v té domácnosti, v tom, kdy se jedná prostě jeden na jednoho a takový, tak v podstatě ta nejistota, že já můžu mít zbraň a on prostě, když sem půjde krást, tak se vystavuje dost velkému nebezpečí, tak já si myslím, že to tady funguje. Jo, ale v momentě, kdy prostě se ty zbraně seberou, odstraní se těm lidem, no tak potom bude vědět, že ty lidi jsou bez zbraní, protože ten zločinec, ten si tu zbraň snadno koupí. Teďko po těch válkách tady je zbraní na černém trhu, ale a bude. Všech možných. No. Já jsem četl, no, jistě si pamatuješ, Jirko. To je můj názor na to. Já mám podobný, i když vlastně zbraň nevlastním, protože já jsem měl, ale už jsem příliš starý, takže jsem ji prodal a zbroják už nemám, takže jsem bezbraný. Já nikde neříkám, jestli mám nebo nemám, protože si myslím, že ta nejistota je nejdůležitější. Takže já jsem ale, jestli si pamatuješ, jak se stal případ, kdy žili starší lidé v nějakém bývalém drážním domku na samotě a vrah, který si odseděl, já nevím, asi 15 let, tam šel okamžitě po propuštění do vězení krást a nerozpakoval by se zabíjet a ten pán, co tam byl, tak měl legálně... Měl sekeru dokonce, mám takový... A měl sekeru v ruce, ano. No. Ano. A ten měl legálně drženou pistoli toho násilníka, když se vloupal do toho domku, tak ho zastřelil a byl osvobozen, nebyl trestán. Jo, takže... Tady tak ten... Já si myslím, že to je správné. No já si to myslím taky, že to je správné. A další případ, někde ve Spojených státech v nějakém tom obchodáku Walmart, tam přišel nějaký člověk z brokovnici a začal střílet nejdřív nahoru a potom do lidí, střelil dvakrát, jednou nahoru, jednou do lidí, někoho zabil, někoho zranil tou brokovnicí, ale byl tam člověk s legálně drženou pistolí a ten ho zastřelil. A on dostal od toho starosty, dostal ocenění. Protože zachránil spoustu lidských životů. Tak to bylo, já nevím, jestli to bylo v Marylandu nebo kde. Já někde ve Spojených státech. Tam to v nějakém nákupním středisku začal střílet někdo právě pistolí do lidí a byl tam druhý člověk, který tu pistoli měl asi na nějakých 30 metrů, jo, ho dokázal střelit a zabil ho, jo, a zachránil prostě spoustu životů. Ano. Takže ono to je logické. A druhá věc. Právě ten bezpečnostní expert Jan Skalický, mě zajímá tvůj názor, jestli máte totožný. Ten tvrdí, že v současné době se tady u nás prodávají ty nelegální zbraně, které proudí z východu i ze západu, se prodávají poměrně často. Ale jsou tady ukrajinští běženci,
kteří mají strach, že kdyby začali kšeftovat s těmi ukradenými zbraněmi, protože tam se ztrácí až 30% zbraní dodaný, včetně tedy raket, jo, tak že teď se bojí, že by mohli být vyhoštěni a okamžitě odesláni na frontu. Ale až mi ta válka skončí, tak tenhle ten strach pomine a pan Skalický se obává, že teprve potom tady bude za prvé ohromný trh s těmi zbraněmi a za druhé, že tady bude vznikat velmi mnoho ozbrojených gangů. Nemáš z toho taky obavy? Já teda jo, abych se ti přiznal. To je strašně složitá otázka, protože když se podíváš kolem dokola po Evropě, tak vidíš, jak se ty systémy začínají rozpadat. Přesně. Bezpečnostní systémy, státní systémy, jak prostě přestávají fungovat, přestávají zajišťovat bezpečnost pro ty svoje lidi. A čeho se nejvíc bojí, je, když by jejich lidi začali brát svoji vlastní bezpečnost do svých rukou. Jo? Ano. To je prostě ve Francii, v Německu, v Belgii, prostě všude možně. A teď je otázka prostě, jako, co bude dřív. Protože v momentě, kdy tady převezmou vládu gengy, jako je to v Malmé nebo prostě ve Stockholmu, tak samozřejmě tam už s tím nikdo nic nenadělá. Jo. Při vší úsměv našim policistům teda. No a já si myslím, že pořád je důležité prostě, aby věděli, že můžou narazit prostě na člověka, který je ozbrojený, který je nejenom ozbrojený, ale umí s tím zacházet a je taky odhodlaný to použít. Protože většinou lidí, kterým šlo jednou o život, tak už jsou rozhodnutí, že příště půjde po život tomu druhému. A to může být zase ten odstrašující moment. A fakt je ten, že když se podíváš v Izraeli, teďko chodí se samopalemi do sámošky a na rande, jo, protože vždycky je lepší ho mít a nepotřebovat, než ho potřebovat a nemít. A je docela možný, že tato varianta, o které jsi mluvil, může nastat. Nedá se vyloučit. No právě, já se toho taky bojím, protože pan Skalický to je opravdu odborník na slovo vzatý. Uvědom si, do jaký míry jsou kontrolované hranice třeba, co ti lidi se sebou vozejí, co mají v zavazadlech, jo, co už tady je, a nebo co může ještě přijít. Od někoho. Ano. No. Jo, teďko, že jo, jak chytli toho důchodce, co převážel 500 000 eur hotovosti nevím. V Německu. No, tak asi to měl našetřený z důchodu. No. Asi to měl našetřený z důchodu. No. Takže jako já si myslím, že líp už bylo. No tak to si myslíme všichni a já si myslím, že jestli to nejenom nemyslíme, že to je pravda. Poslední dotaz. Dobrý večer. Pane poslanče, co říkáte na Slovensko a na slovenskou ministryni kultury, o které byla řeč na Svobodném rádiu včera, která zatrhla tipec nevládním politickým neziskovkám a proto jsou proti ní tak veliké útoky. Nemyslíte si, že by bylo potřeba něco podobného udělat i tady u nás v České republice a zatrhnout těm nevládním politickým neziskovkám peníze ze státního rozpočtu? Budete se o to ve sněmovně nějakým způsobem snažit? Ptá se posluchač Pepa. No, jestli si vzpomenete, Pepo, tak když byl Babiš premiérem, tak jednou přišel s tím, že zarazí peníze politickým neziskovkám, respektive neziskovkám s politickým programem. Pamatuju. A asi za tři dny úplně otočil. Ano. Jo, to je jedna věc. Druhá věc, aby jsme s tím byli schopni něco udělat, tak samozřejmě potřebujeme tu nejzákladnější věc, kterou nám demokracie dává, a to je hlasy ve volbách. Být ve vládě. No, to znamená, abychom mohli být ve vládě, tak potřebujeme prostě mít, a mohli to ovlivnit, tak potřebujeme hlasy, potřebujeme prostě podporu lidí. Jestli si vzpomínáš, Vladimíre, na to setkání Svobodného rádia Velký dobrý asi před 4 lety, já jsem tam vystoupil tenkrát s tím, že jsem jako slíbil lidem, že půjdu z kůží na trh, ale že bez nich to nedám. Ano, to si říkám. Bez nich to nedám. Jo? Já jsem ochotný prostě do toho jít, ale musím vědět, že prostě za mnou stojí, že mě podržej. A tohle to platí v tomto případě non plus ultra, protože
To se jako bez lidí, bez těch hlasů, bez té podpory se to prostě udělat nedá. A jediný, co pro to můžeme teď v tento moment udělat, a znáš moje rčení, že jsme hnutí potulných kazatelů, tak prostě vytvářet další kazatele a jít a prostě nést to poselství a říkat lidi, neblbněte, nevolte tamhle toho mesiáše samozvaného, protože ten se nikam nedostane, volte někoho, kdo tam je, protože o něm víme, že něco slíbil, že něco dodržel, že něco dělá, že neustoupil od svého programu a prostě potom máme šanci s tím něco udělat, ale v momentě, kdy milion hlasů propadne a 40% lidí se nezvedne prostě od mrkve v záhoně nebo od televize, tak potom nezlobte se na mě, ale potom opravdu s tím jako nás 20 proti 180 s tím moc nenadělá. Jo? My jsme na tom stejně jak lakedajmonští v Termopilách, jo? Akorát, že nemáme tu soutězku, protože do nás řežou ze všech stran. Já bych řekl, že to byly v podstatě dobré, závěrečná dobrá slova dnešního pořadu. Jenom bych se chtěl zeptat, zdali tvůj odhad volebního výsledku v těch eurovolbách, protože tady se zaznívaly už názory, že pokud by lidé hodně přišli k volbám do eurovoleb, což nedělají zatím, tak by to mohlo tuhletu pětidemolici, kdyby výrazně prohrála, by to mohlo rozhýbat. Myslíš si to také, nebo máš jiný názor na závěr dnešního pořadu? Já si myslím, že výsledek eurovoleb bude nějaký předchůdce vlastně výsledku ve sněmovních volbách. Myslím si, že bude velmi důležitý a je to vidět, jak všude po Evropě prostě do toho posílají to nejlepší, co mají. Jo, protože se opravdu snaží, aby ten europarlament, aby došlo k té změně, aby se změnily frakce, aby konzervativci nabrali většinu, aby vytlačili ty progresivisty prostě na okraj někam a mohli začít blokovat ty šílenosti, které tam potom vymýšlejí ty mozky vlastně Evropské komise. Oni budou hledat jiné cesty, jak to udělat, že půjdou přes nějaké direktivy, nařízení, doporučení a takovýhle, že jo, budou se snažit to řešit přes peníze, přes to, kdo nebude poslouchat, tak nedostane peníze, že jo, a ne každý, jako Fiala není Orbán, aby jim řekl, tak když mi nedáte peníze, tak já nedám vám peníze. Ano. Nechám si je, tak tam potom bude určitě mela. Ale ty volby do toho europarlamentu jsou opravdu strašně, strašně, strašně důležitý. Já to říkám taky. Takže, vážení posluchači, dnešní pořad s poslancem SPD Jiřím Kobzou skončil. Já se s vámi loučím, ale tady ještě se někdo mě něco ptá, takže jo, to je soukromý, ne soukromý, ale dotaz jenom, který není k tomuhle tomu pořadu. Takže Jirko, já děkuji, že jsi si na nás udělal čas, budu ti držet palce, aby si ve svém úsilí uspěl. No a za nějaký čas se opět ozvu, abychom si popovídali, co se změnilo v české společnosti, co se změnilo ve sněmovně, ano? Já děkuji za pozvání a určitě bychom měli příště diskutovat také to, co se změnilo v Evropě. Protože to je důležité a to je to, od čeho se bude odrážet vlastně to, co se změní tady u nás. Takže budu se těšit určitě a děkuji a přeji příjemný večer všem, kteří nás poslouchali a tobě taky. A přeji příjemný víkend, protože se nám blíží pomalu víkend. Jo. A jarní prázdniny v Středočeském kraji. No tak ty už jsou mimo mě. No mě ne, já mám malý. Já vím, no, já už je mám hodně veliký a pravnouček je daleko. Takže Jirko, děkuji a dobrou noc. Díky a dobrý večer. Tak vážení přátelé, to bylo dneska s Jiřím Kobzou všechno. Já se s vámi loučím taky a ozvu se až v neděli v pravidelných pořadech od 18. hodiny a přeju vám hezký prožití víkendu. Doufám, že bude hezké počasí. Dneska odpoledne bylo nádherné jarní počasí. Doufám, že nám to vydrží. A teď už vám přeju klidnou dobrou noc.